Dobrý večer vám všem. Nedalo mi to a přece jenom jsem se rozhodl, že půjdu pokračovat v tom našem streamu, nebo v tom druhým teda, kdy přece jenom mě ještě napadlo pár věcí, které by se daly udělat. Tak to chci otestovat, jestli kamenná čepelka nebo tak něco ještě jiného, třeba s těma malýma klacíkama, prostě tak jako málo upevněná. Napadlo mě, jakým způsobem by šla nabírat voda, protože já jsem zkoušel to tam jenom hodit ten kokosák do vody a prostě hned jsem to vytáhl, třeba to prostě tam chce nechat chvilku díl. Eventuálně potom třeba nějaký způsob, jak to převařit, pokud to jde třeba hodit na oheň, jestli jde třeba přikládat do ohně. Protože ten oheň jakoby potom zmizí, měli jsme tam potom nějaký uhlíky, nějaký popel, ale jestli třeba jde ten oheň jakoby udržovat nějakým způsobem dál. Takže to všechno by mě docela zajímalo. Takže, já si jen fakt ofrem podívám. V rámci úspory místa, protože si udělám nějaký místo v baglu, tyhle z ty kytky pro ně zatím jiný využití nemám, takže to uděláme asi takhle. A jo, to by šlo. Notebook, objevil jsem luk, ten jsem taky chtěl udělat. Ale já se na to nepodívám, já to chci zkusit nejdřív podle svýho. Jestli to bude fungovat. Jestli to bude fungovat, tečka. Takže, jenom jsem mrknu ještě, jaký mám vlastně zásoby jinak. Potřebuju trout. Potřebuju trout. Tady mám nějaký spálený maso, jak to jsem na to vůbec. No, nic, sníme to. Hele, dobrý. Plus 2 nebo minus 2, doufám, že to je plus. A to máme teda prázdný. Dobře, a nebo šlo by to třeba vzít z těch mých nádobek, co tady mě tady všude se tak nějak válej. Jo, tady mám nějakou vodu. A když to ne, hele. Effects, tohle empty, 10, je obráceně to nepůjde, ale můžu to přelejt do té prázdný. Jasně, a tohle tu pak nechat, aha, to je dobré, takže si tu nabereme vodu, máme 20 ze 40, 30 ze 40, 40 ze 40, super, tady nám naprší další. A rovnou, tady máme nějaký lepší nástroj, chci zkusit, pozbíráme nějaký věci, tady mi právě zhaslo to ohniště, to jsem teda sebral, takže si postavíme rovnou nový ohýnek. Musíme to malinko otočit. Tak. Jo, já nemám ani větvičky. Jasně. Ale to nevadí. To si pozbíráme tady všechno. Toho bude za chvilku, až to nebude hezký. A nebo to rovnou harvestnu. To bych taky mohl. To se musím naučit. Prostě jako harvestovat to rovnou na zemi a jako ať mi to jde do baglu už prostě upravený a aby to prostě fungovalo tak, jak má. Tak, a tohle si teda pokácím. Tak, teďko tady mám fůru klacíků. Tak, oba dva si odnesu na základnu přece jenom. Takže, kve. A já jsem chtěl zkusit právě vycraftnout tohle a když tam dám pro vás. Nebo dva. Tak by to mohlo. Jasně. Takže to funguje, to je fajn. Takže by to chtělo ještě nějaký šípy, já jich teďka zatím aktuálně moc nemám. Takže půjdeme vyrábět šípy. Tohle.
Staříčko, craft, craft. A dělej. Máme druhý šíp. Craft, craft. Pak se s tím, že s tím absolutně neumím a že jsou úplně k ničemu, ale to je detail. A jak má vlastně nástroje? Já mám tyhle ty. Dobře, tak dejme tomu, že spíru hned potřebovat nebudu, takže tady klidně nechám, tý se nic nestane. A tohle si šupneme na dvojku a bude, jasně. A nic, uděláme ty. To jsem asi vyhodil. Jo, nevyhodil, dobrý. Craft. Mám jedno nebo dvě? Dvě. A tohle. Já vím, že to je úžasně záživné. Nechci drop. Craft. Craft. A tyčka. Super. A tohle už je poslední svého druhu. Jasně. Takže, a teďko chci zkusit právě, když vemu tenhle nástroj, jo, ten základní, obyčejný, a když ho ještě kraftnu se dvěma malýma tyčkama, eventuálně, když tomu vrazím provázek, nebude fungovat. Ne, tak malý tyčky ne. A když to dropnu. Ale tohle znám, to je klasická moje sekerka. Nevadí, tak je lepší mít v záloze, takže v pohodě. Jo, ale spotřeboval jsem si tady krásně moje úžasné malé klocíky, takže je na čase nabrat si další klacíky. A nebo se vyrobíme. Takže to je tahle věc. Take. Craft. Ne. Harvest. Vůbec se mi to nemotá, tak už vypadá to, že už jich mám dost. Super. Takže, poskládáme to. Chtělo by to teď sehnat nějaký trout. Nějaký hnízdo, suchou palmu, něco takového. Abych to mohl zapálit. Tam není nějaký domorodec, takže jdeme pryč. Šutr. Ten si vezmeme sebou. Pro jistotu preventivně. Vím, že už jich tu máme víc, ale hodit se bude. Tady máme suchou palmu za sebou, to se hodí, aspoň tady nebude překážet. Tak, super. Tak, a jdeme hledat tady dry. Palm, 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 palm. Dry. Tohle vypadá suše. Dry. Dry. Výborně, toho těch je. To je fajn. Necháme je takhle, třeba uschnout. Ještě ty zbylý. Chci zkusit ještě jinou věc. Tady mám někde, jsem měl. Aha, tak už nemám, takže to zkusíme udělat teď. Když budu mít hromádku listí. Což se mi teoreticky ano udělá teď, tak bych měl mít možnost to nechat vysušit. Takže uvidíme, jestli to nechci jíst, takže uvidíme. Další věc, co mě napadla, tady někde jsem měl nějakou mršinu kdysi. Ne, tak se mi to zdálo. Kdybych třeba pod tu past dal, dejme tomu, já nevím, nějaký červy, že by to mohlo přilákat žábu. Tu žábu to zabije. Když ji tam nechám, tak by to teoreticky mohlo přilákat třeba hada. A z toho už by mohlo být solidní jídlo. Nevím, jak moc to takhle bude fungovat, ale možná, že by i mohlo.
Takže to je další věc, co bych chtěl vyzkoušet. Hele, výborně. Co to je? Coconut bowl. Tak si ji rovnou vezmem, to ani nevím, že ji tady mám. Rovnou se napijem. Tak. Jo, to jsem vyhozoval ty pírka, jasně. To je čistě inventář. Takže tohle se mi zatím netýká, výborně, tady máme kokosák. Budou nějaký tuky. Takže ten si rovnou sníme. Ne, drink. Jenom dáme. Ne, sníme ho. Tyjo, tam jich je. Výborně. Eat, eat. Já mám dokonce i ovoce, což je úplně paráda. Super. A protože jich mám docela dost, tak to nebudu muset řešit a kašlem na ně. Kde jsem, kde bydlím, tady bydlím. Ano, pořád v dohledu, je to dobrý. A chtělo by to. Jo, já se vezmu domů. Se nestratí. Až mi budou chybět tuky, tak přijde vhod. Papoušek, ten taky přijde vhod. Toho rovnou harvestnem. A máme z něj čerstvý maso, super. Což je fajn. Tak, tohle můžu teoreticky prostě dát někam. Semhle na tyhle ty kapsičky. Což by mělo odpovídat. Tak já nevím, čemu to odpovídá na tom báku. To nevadí. Rozděláme si oheň. Jo, tak. Sice to bude takový blbě rozpoznatelný, ale co se dá dělat? Tak. A teďko, důležitá věc. Dá se přiložit? Malý klacík? Dá. Velký klacík? Dá. Výborně. To je moc dobrý vědět. A když chci převařit tu vodu, mám to teda plný vody, takže to nejde. OK. A co tohle? Jo, až. Moment, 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 moment. Jasně, já to můžu naplnit. A když dám. Jo, on jsem tu objevilo kolečko. Super. A já můžu i to neznámý ovoce uvařit. Jak poznám, že je hotový? Tohle je hotový, to je mi jasný. Takže. Ne, mně se to vylilo. Proč? 6,8 a normálně má kolik dává? 6,8, takže to je stejný. Proč se mi to vylilo? Počkej, nalej. Tak tam já mám maso. Co když tam hodím kost? Hele, ono to jde. Hustý. Na tom teda dobře, jo, docela, ale. Drink. Wow. Tak tohle je dobrý. Toto si tu u toho necháme. To se bude hodit. To asi zaslouží i. Aha, ona se ukládá u vchodu. Tak, toho jsem si předtím trošku nevšiml. Vložíme si to dolů. Takže to je další věc, co jsem si chtěl otestovat. To je ta naše past. Tuhle kytku taky časem sejmem.
Jsem skoro až pocit, že jsem slyšel hada. Dobře, na šutry teďko kašlem. Ořech si seberem sebou. Jo, jasně, to je druhý kokosák. Taky berem sebou. Šutr taky berem sebou. Druhý taky berem sebou, listí ne. Toho mám teď dost. Tak, tady vodopád, ten si budem snažit pamatovat. To je takový kokosový raj docela. Vodopád je dobrý. Až půjdem kolem vodopádu. Chtěl by to fakt... Oj. Počkat, ale my jsme vybavený. No co? Já ho trefil, trefil jsem hada. No co, sněz nebo bude snězen? On bude snězen. Mám maso, výborně, a dokonce dvě. Vydrží 20 hodin necelých, to je úplně krásný. Kosti z ní teda nepadají, ale tak je to had, že jo. Nicméně... Tam žádný ty šikovný kytky nevidím, ale... Vidím tady tyhle, ty neznám. Tak zkusíme, co to dělá. Slyšíte to, co já? Něco slyším, ale nevidím. Nevadí. Šutr. Tamhle je další šutr. Ovoce. Pozor. Ovoce je dobré. Šutr. Zatím stačí. Chtělo by to nějaký tabák. Kokosáku mám sice teďko dost, ale... Přece jenom, tak ať máme nějaký tuky. Hele, vidím kyti. Že tady předtím nebyla. To je ten tabák. To je protihadímu uštknutí. A já nemám místo. Což je blbý. Jasně, protože to tady má úplně hrozně blbě zorganizovaný. Takže jehlička přijde takhle sem, tahle přijde takhle sem, to si tu necháme. Pírko, to může ještě přihodit sem. Jo, šípy máme takhle. A... Aha, tohle list je velký jako prase. Dobře, takže pírka jdou pryč. A listí si berem. Jo, ty pírka jsou, bo to listí je přece důležitější pro nás. Jak kdyby nás nějaký had kousnul, nebo tak, tak ať máme nějakou jistotu. Ještě by to chtělo ten druhej. Jo, my jsme tady. Jo, to je takovýhle kousíček. Tak to je super. To takhle přijdeme prakticky zhora. Tady máme další kokosák. Peříčko. Tady máme říčku. Aha, my jsme mezi dvěma potokama. Tak proto. Tak to jsme si vybrali dobré místo, aniž bych to věděl. Výborně, další. Super, listy tabáku. Mrtvý papoušek. Harvest. Kolik toho tabáku teďko tady najednou je? Shit. Seriously? Sakra, já se tady snažím být slušnej a vám je tady mluví zprostě do videa. To je neskutečný. Ale je dobrý, že ty sekerky jsou čím dál tím jakoby lepší, kvalitnější. Jo, je vidět, že to je už je znát. Craft. Jo, tak dvě nemůžu. A když k tomu dám tohle?
Jo, tak máme s tabákem, čili proti uštknutí. Dobře, takže další teda brát nebudu. To je tím pádem trošku zbytečný. Tak, tady přiložíme. Vidíme, že tady oheň, že mu tady jde nějaká durabilita. Takže přiložíme nějaký klacíky. Jo, hejbe se to. Paráda, takže jde udržovat oheň. To je moc dobře. Já mám teďka všeho dost, kromě sacharidů, ale... Takže to je v pohodě. To bych si taky ještě uložil. Takže uložíme. Stále jsme na tom velmi, velmi dobře. Dobře, uděláme si tady nějaký odkladiště. Můžeme si... Dobře, prostudujeme notýsek. To by šlo, prostudujeme notýsek. Takže oheň. To je nic, pasti mám jenom tohle. No, chcete jako mršinu. Lůžko, šatr, nějaký přístřešek. Luk a šípy. Co tu máme? Vonspír, tamto to už máme, exy. To máme taky všechno, dobře. Léčivá. Tohle nevíme, co je, to je to červený, co jsem tam sklidil, tabák. Že to je proti uštknutí. Tahle kytka, že po jídle má jako hydratuje, to ovoce hydratuje, má to karbohydráty. Tahle kytka, co se nám tady zkazila, netušíme. Tyhle z ty jedny houbičky je zdroj cukrů. Dobře. Sanity, tak jako nevíme moc co s ní. Škrábance, odřeněny, červy, tak to tak nějak známe. Dobře. Aby jsem chtěl tady udělat ideálně prostě nějaký místo, nějaký odkladiště. Ale já myslím, že to tady budeme tak vlastně... Jehele, co mi to tady vyrostlo? Nějaký odkladiště na věci, které prostě nutně nepotřebuju. Který se ideálně nekazí. Tohle spálený maso, jak bych ho měl taky jako nějak... Uvidíme. Zatím maso je dost, nebudu to řešit. Drill. Jak je na tom 19%, to ještě jednou dá. Takže mám relativně dost kostí. Ty aktuálně nepotřebuju. Peří aktuálně nepotřebuju. Víme teď, že už vydrží, takže to si tady můžu vyházet. Ty, já mám peří, to je hrozný. Takže tohle, to si tady naházím někam do rohu. A tohle je něco jiného, to je ten antivenom. Takže to si dáme sem. Šípy. Ty nevím, proč jsou tady takhle blbě. Každopádně listy tabáku. Si můžu taky hodit někam bokem. Tady teďko taky potřebovat nebudu. Kamínky. Necháme si u sebe dva, co kdyby náhodou. Uhlí. Tak to zase, aby bylo líp vidět. Já si myslím, anebo, čo by mohlo být, to by mohlo být určitě na nějaký, jakoby střevní potíže, nebo něco takového. A popel. To by mohlo být dezinfekce totiž. To je jenom takový, to byl fakt teďko nápad, jakože teďko nápad. Takže to by mohlo fungovat. A tohle? Když to skraftím třeba taky s klasickou... Ne, nepůjde. Tak to ještě nevím, co s tím. Já něco vymyslím. Nějaký barvivo. Nebo jestli to třeba těžce hořlavý. Že bych tím třeba namáčel šípy. Ne, dobře. To pokus to stálo. Nevadí. Tak. Tohle se tu asi už takhle můžu i nechat. Masa mám dost. Ořechy... Ty si tady taky asi nechám vyházený. Tak. Ok, podíváme se. Uložím. Co bychom si tady mohli vyrobit dál?
Chtěl by to teda každopádně zase nějaký větve si nazbírat a prostě přiložit na ten oheň pořádně. Tady ještě mám teda ranec, protože... Ale houbičky, výborně. Já můžu zkusit třeba dělat houbovou polívku, jak já tam teď budu asi hodně experimentovat. A on to zároveň doplňuje hydratace. A přidává to hodně sanity, což je úplně luxusní. Výborně, houbička, houbička, další houbička, pojď. Houbička. Zdá se mi, že jsem slyšel kočičku, ale jestli si tím nejsem. Budem předstírat, že tam žádná nebyla. Tak, přiložíme tam. Výborně, takže takhle krásně jde udržovat oheň. A co nám dochází? Nám cukry a voda. Takže já bych to možná i testnul. Takže zkusíme tam dát skořápku. Do skořápky nalejeme vodu. Do vody dáme... Tyhle víme, že nám přidávají sacharidy. Tato zkusíme dát tyhle. Škoda, že tam jde dát jenom jedna surovina. Tejk? Proč tejk? Tím to vyleju. Tím jsem to vylil. To je škoda surovin jako docela, to nevychytal. Dobře, tak zkusíme to na dvou frontách. Zkusíme v obě. Jak mám tady vyskladený ty ořechy, tyjo, to je úžasný. Drink? Tohle odhodím a to nepřekáží. Aha, ono to tam překáželo tamto. Takže dva karbohydráty, což nepřidalo vlastně o nic víc. Takže nám to moc nepomohlo. OK. Zkusíme tam teda dát ještě jednou vodu a dáme tam ovoce. Vodu. A zkusíme tam dát teda ovoce. Uvidíme, co to udělá. Mělo by to fungovat. Počkáme chvíli, než se nám to udělá. Já nechci take. To je jako špatně. Já potřebuji tam dát něco... Se spil. Dobře, nevadí, poradí strýček Google. Takže když se podíváme do překladače. Já už jsem nad tím přemýšlel díl, dobrý, zatím to tam nechám, prostě jako mě to tak nějak netankuje. Až tak úplně aktuálně. Ale zatím to hrozně málo dělám z LAN, jako. Což je hrozná škoda. A jenže já nevím jakoby moc, co bych s těmi melanama dělal. Počkej, já když se k tomu přidřepnu. Si děláte srandu. Přece musí... To je škoda přece. Nemůžu já ten oheň třeba nějak... Ještě vylepšit. Se nedá nic dělat. Jednak spil mi to nějak jako nenachází.
Takže netuším, co to je, až to uvidím příště, tak to čeknem schválně. Aktuálně oheň by nám měl svítit. Ještě chvíli. Co by se dalo udělat z lana? Já si tady nějaký nazbírám. Tady by někde ještě měli určitě být. Já jsem tady šíleně unavený, ale chci ještě chvilinku počkat. A pak se vyspat jakoby tak nějak pořádně, až bude opravdu tma. A nebo zkusíme ještě poslední pokus. Už nemám vodu. Ale nevadí, to je někde tady. Tak, tady máme teďko vodu. Zkusíme. Dáme tam maso. Až dám maso třeba do prázdna, to nejde. Tohle do prázdna taky nejde a do prázdna taky nejde, jakože bych to třeba jenom pražil. Spilolo, no, nevím. Drink. Je to divný. Mělo by to fungovat, teoreticky. Mám. Jo, aha, já to mám nastavený obráceně. Rozlít. Spil, vylít, to jsem si právě myslel, ale nechtělo se mi tomu věřit. Takže bohužel. A už jsme opravdu poměrně dost unavený. Takže se jdeme vyspat. A ráno budeme hladový, plný pijavic a červů a všeho možného, ošklivého a tak vidět, jak mi ubývají ty worm. Fuj. To je ta, kurňa, to je ta nejhorší možná varianta, jaká mohla být. A ošklivý. Tak jo, zkusíme tam dát ten ash dressing. Uvidíme, co to udělá, jestli to bude protizánětlivý nebo tak něco. A ještě ten druhý. Podíváme, jestli náhodou máme třeba většinou je má na obou rukách. Vypadá to, že ne, vypadá to, že jenom na jedný, to je dobře. To je fajné. To je dobře, super. Počkej, to není to pijavice? Ne. Takže se podíváme rovnou do notýsku, jestli nám to tam prostě píše něco. Worm. Vyndat a prostě jako dá to tam. Nevadí, nepíše to nic, uvidíme. Uvidíme příště. Tak, tady se nám zkazila fůra ovoce, což je hrozná škoda. Takže to tady vyházíme. Tohle sníme. Tak. No, jsme na tom trošku líp, každopádně ještě se vyspíme. 7, 8. Dobrý, ať je aspoň světlo, je to takový lepší. Tak, zase se podíváme, jak na tom jsme. Jo, tohle už se nám zalečilo, to bylo hodně rychlý. Už mě to překvapuje. Tady nemáme nic. Jedna noha. Dobrý, druhá noha. Dobrý. Super. Takže popel funguje. Už víme, že to je takhle minimálně neuškodí. Tak. A máme tam nějakou poznámku už? Ne. Ani u rostlinek třeba, že bychom tam měli připsaný. Nemáme. Nevadí. Jo, aha, počkat. Já můžu to ovoce dát i třeba na no, tady se mi zkazilo maso. Můžu zkusit do té pasti, dát zkažený maso, uvidíme, co to udělá. Hele, ona sklapla. Ale nic tam nebylo. Zkusíme tam dát shnilý maso. Tam překážet nebude.
Tak tady odhodíme ještě dost takový navnady vedle. A já potřebuju sehnat někde nějaký ovoce. Potom, co potřebuji ještě sehnat? Ovoce. To bude takový aktuálně asi nejvíc žádaný. A já jsem spal moc dlouho, skořil mi oheň. Což je škoda. Jo, vel jsem si tady nějakou polívku. Jo, aha, ona tam byla napršená voda, jasně. Takže ty takhle vyhodíme někam dopryč. A holci postavíme potom. Co za zvuky? Pak si postavíme nový ohniště, to jako není takový problém. Ale chtěla by to něco stálejšího, něco, co vydrží díl. Jako... Já bych věděl prostě, jako rozházet si tady prostě šutry a dát tam prostě trošku větší věci. No, zkusíme to tak naskládat, uvidíme, co to udělá, když tak. Ježišmarja, už zase. No doprčit, kanibalové jedni. To asi nejsou kanibalové, ale... A ah, červíci, to je to, co jsem chtěl. Ty jsem úplně přesně chtěl. A žabičku jsem chtěl, super. To jsem právě chtěl dávat jako návnodu do těch pastí. Tak, kokonut. Popoušek, na to teďko kašlu. Ale hlásí mi to tady, že tu asi něco mám. No jasně. Pijavice. Jak jinak. Tuto nechci, lupu chci. Ale no fuj. Kde jsem jich tolik nabral? To je fakt nechutný. Fujky. Nevadí. Tak, potřebuji něco k jídlu. Máme tady spoustu kokosáků. Takže... Asi bych zdlabal první ty. Takže... Drink. Harvest. Drink. To byla craft. Drink. Harvest. Tak, sníme. Tak, ať máme nějaký cukry a takovýhle věci. Tak, tady můžeme vyházet další. Tak, žabička. Tu zatím necháme vejít. A když taky tam potom vážně nastražíme. Šutr, šutr, tohle je nastražený. Tak, tohle. A já bych zkusil. Když tady najdu teda dostatečně šikovný stromeček. Tenhle. Ten bude úplně, úplně parádní. Bych zkusil udělat jakoby větší ohniště, jenom tak jako úplně... Fíha. Jo, to je ta kytka, ten tabákovník. Tak, pust. Lok. Když lok harvestnem, tak z toho nic jiného se dělat nedá. Tak tady mám prkno. Když prkno... Fua.
Přivážu. Ne. Já bych ho mohl teoreticky. Opracovat, tak taky ne. Rozsekat mi ho to taky nedovolí. To mi taky asi nedovolí. Aj, sem. Bych se taky mohl vyrobit novej. Jako dávat na něj němu, prostě musím přivázat. A... Mačetu z toho těžko udělám. Můžu ho obarvit, asi jediný, to nevím. Nic, zharvestnem to. Ten celý lok jako takový mi vážně k ničemu. Tak, a mám tady zatím docela dost surek, takže uděláme si další ohýnek. Když tam ten už teda ho dohořel, jsem to prostě... Dlouho jsem spál, no. Tak. Doufám, že mi zbylo i na... Uvidíme. Tak jsem se rovnou napil, super. Chtělo by to ale vážně nějaký ovoce, a to by to vážně chtělo, i že já nemám žádný malý styky. Tak jo, craft, craft, hand drill. Super, máme novej, 47, výborně, ten už má docela dobrou výdrž. A potřebujeme nějaký ovoce. Já bych se ještě podíval víc tam znova. Jak byl ten had? Jak byl ten had? A nebo... Mám něco zajímavého na druhé straně. Tady jsme nebyli. Tady by mohlo být něco zajímavého. Máme malý klacík. Mohlo by to být třeba nějaký oříšky, které jsme ještě třeba ani neobjevili. A tady vidím jaká samý klacky, fura bromelí, tady nějaký lusky. Palm. Teda a jdu ty domorodci už někam dopryč. Teď to tam psali, že jsou úplně ztraceny už kolik XY staletí snad. Ale rybičky dole. Já jsem přitáhneme jako kosák. Se hodí. Už se nám tady roste hromada všeho možného. Jinak si životem jsme na tom docela dobře. No tak, proč mi nejde? Hele, uschly mi ty kytičky, to je moc dobře. Jo počkej, já jsem tady sebral něco místo tohohle spíru. Takže tady mám někde tu sekerku určitě. Ne, tohle je furt nastražený. Nevadí, uděláme si jinou, ona se někde sice asi vyplave, ale to je fuk. Crafting. Jo, aha, tak. Kamínek. Tady někde máme další kamení.
Tak ne. Takže harvest. Dobře. Hele, tak já ji mám. Už ji mám v ruce, už je to vidět. Je to dobrý. Tak. OK. Jdeme dál na průzkum. Do prvního lidojeda, nebo do první kočičky. Tady je pírko. Tabákový listy. A se furt musím dělat, kterým směrem mám domů, protože já se tady tak šíleně ztrácím. Tak. Hele, kapibary. Kapibary jsou dobré. A hlavně kapibary jsou chutné. Jaj, tak ty tu jsem neviděl. Trefil? Trefil! Krása! Takže máme furu masa. Což je absolutně luxusní. A... chtělo by to ještě to ovoce. Tady nějaký vidím. Další tabák. Další ovoce. Nebo třeba nějaký houby ještě. Já se tady nechci moc procházet, abych se nestratil. Mě hrozně matuje tenhle si bromeliový políčka prostě. Až ty jsou na každém kroku. A vždycky si říkám, jo výborně, tak to jsem skoro doma, protože tam je mám. Ano, doma je mám, ale oni jsou fakt všude. To je úplně hrozný. Kde je? Tamhle. Ha. Tam byl. Kdybyste věděli, jak já jsem se holek. Ah. Fujky. Já to jeden bláznivej. Kde by ho čekal takhle u vyhřátýho šutru? Takový nápady. Fuh. Dobře, takže máme tohle. Je na čase rozdělat oheň. Ale vážně by to chtělo vymyslet něco jiného. Lepšího, takového prostě něco úplně. Tenhle oheň je takový divný. Tak, nicméně, co nám chybí? Sacharidy, voda, takže... uděláme si každopádně vohýnek. A uděláme si nějaký jídlo a jsem prostě pořádně najezený. Takže oheň. Nový ne, starý, doděláme. Jus. Kde je to? Já bych věděl, kde mám daný tím pádem ty... To jsou tady na bokách. Tak, zapálíme. Já ani nevím, asi...
Uděláme to takhle. Uděláme to formou polívky. To se mi docela líbí. Jo, aha, já to musím nejdřív to tam dát takhle. Takže tak. Tak. Potom, jo, aha, to je teď aktuálně prázdný. Takže jdeme sem. Tady máme plný, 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 plný. 24, 34, 40. Tak. Nalejeme vodu. Nalejeme vodu, dáme tam kapibařní maso, dáme tam tohle maso, sam si dám ovoce syrový, vypijeme kokosák, harvestneme kokosák, sníme kokosák, vyhodíme slupky. Chtěl by to něco většího na tu vodu, tohle už začíná být trošku otravný. Drink. 15. To je dobrý. 72 proteinů. Teda, to je masakr. A spousta energie. Akorát s těma cukrami je to trošku slabší, no. To bych chtěl něco vymyslet. A chtělo by to i přijít na nějaký nový stavbičky. To je sice pěkný, že se umím ošetřit, ale... A ještě mě napadlo, co kdyby jsem vzal ty houbičky. Tyhle. Crafting. Je to s červíkama? Nejde. Že bych je třeba rozdrtil a dal je prostě na něco. Jo, v kombinaci třeba s kamenem. Tak. S kamenem. To je uhlí. S kamenem, tak. Ne, tak ne. Škoda. OK. Tak. Jo, jasně. A to jsem chtěl. Jo, já nemůžu vzít plaňku do ruky. Ona by se mi vešla do báglu. To je zajímavé. To je velmi zajímavá myšlenka. Tak, ani styku se mi sem nevejde. Dobře, takže přiložíme. To je dobře, že jde přikládat, se mi líbí. To se mi moc líbí. A já bych to tady asi uložil, protože nějaký postup tady přece jenom byl. Takže uvidíme někdy příště.